Nazdar medvědi, medvědice a medvíďata, tady je Ondy, no a proč jsem tady já, protože Větřík je tak trošičku od medu upatlanej. No a je tady další random gameplay. Přesně tak, random gameplay a máme tady hru ArcheAge. Takže to pustíme, měli to být nějaký MMO, teďka free to play, nebo on už nějakou další dobu, ale ke mně se to dostalo teďka a já jsem se po třech dnech konečně dostal do hry, protože to je permanentně přetížení, úplně, šíleně. Perma. No tam je tyhle perma čekačka dvě, tři hodiny. Wow. A jinak teďka jsem na americkém serveru, protože tam jsou na výběr jenom evropský a USA, nic jinýho. Žádná Asie. Ale vyberám si nějakou postavičku. Alf nechci být. Ale ten vypadá hezky. Alfové jsou teploušové. Super. Tohle to mě zase připomíná toho, Davida Beckhama. Beckham, vole. Toho čupitelnýho fotbalistu. To mě připomíná... Heverta? Heverta, to mě připomíná tomu, jak nějaký děcko, to jak nějaký, když pustíme ten domov mládeže. Není to náhodou tvůj hubenej bratr? Jo, teplej párek, no to je taky možný. Ale hubenej. Já myslím, že zůstanu u kočičky, já budu velká tvrdá kočka. Ježíš, to mě připomíná bez proti frýťu. Se o to podíváme. Je Jackson 5. Jackson 5. Ja, ale ty oči jsou docela boží. To je takový jako úplně tajemný, jen do nich nachcat. Studánka. Ježíš. Počkej, vrát tam toho. Černá. No, Barack Obama. tohle je Rihanna. To vypadá, když je vyhulenej, ty jo. Co taky? Ježíš. To je Hulk! Jo, Hulk Hogan! Znáš? Hulka Hogana? Neznám. To je wrestler z WrestleMania. WrestleMania, nevím, neznám. Ježíš, ale ty vlasy. Co afro, co pánky? Co tohle? Ježíš, to vypadá jak ženská. Viď? Vypadá no. Moc mladě. Čiči. Ježíš. Hledy, to je toho Jacksona, to by vypadalo nejlíp. Jackson! Ne, nech si něco tmavýho, ať to opravdu vypadá jak ten Jackson. To oči, ty si mě líbí. Oj, stínování. O. Čkamočka, vole. Kdo přežije pálavu. Jo. Fantomas, byl jsem tady, Fantomas. Jo, přímo. Jinak chceme říct, že pokud chcete další... Proto na to modrý. Nedám. Pokud to vypadalo jak avatar. Že jo, pokud chcete další díl z tohohle random GP, tak určitě 60 lajků plus. To bude opět znamení pro mě, že máme dál něco dělat s Ondym nebo sám, že mám pracovat. Spíš sám, já jsem dneska hostem. Jo, výjimečně přišel. Rozkopnul mě dveře a jizle jeden. Jo, tak promiň, jako a když se zabarikáduješ přede mnou, tak jako nevím, co mám jako pak udělat. Dobrý, to nechci, to směli. Wow, já můžu být takhle poskvrněný, ale to by se líbilo takhle, no, že to není vidět. Ježíš, ty uši, podívej ty uši, to vypadá jak plácačky na mouchy. No víš, kdyby si dělal mýho Taura. To má ty koňský uši. Kdyby si dělal mýho Taura, na co jsem měl ve Vovku, tak to je úplně nějaký drsňácký. A víš, já Vovku nemusím. To je chyba, vole. Moc masový. Oh. Takhle by mě natrhla nějaká ženská. No tohle spíš vypadá jak natržená ženská. Teď ne. No tady pak kdybych upadl na kole a rozbil si obradu, vole. Tohle je věkný, to si nechám. Já bych si takovýhle věc nedávalo. Jo, velikost. Wow. Angle, co znamená? Ne, to se taky můžeš jakoby otočit, dívej. To vypadá jak helikoptéra, když se to hejbe. Odlítáme nastupovat. Jo, víš, jak uděláš zvuk helikoptéry, aniž bys musel něco dělat a hledat si zvuky efekty? Vezmeš kočku za ocas a roztočíš ji. Chudák. Já bych chtěl tělo. Kočičák mě bude nenávidět, až tohle uvidí. Z tebe co uvidí, jo. Jo, tak to je na mě moc hard, to mě nezajímá. No, s tím by se tak patlal asi tak Bůh. No, ten je na tohle. To je šílenec. Dobrý, tak jdeme dál. Co to je? Je, Číťa si jde hrát. Jo. Oh, ty si vybíráš. No, kuka. Aha. Ty máš dokonce nějaký rozložení.
Ten je na dálku. Radši, aha. Vezmu luk a budu vražedný. Hele, to bys spíš seděl na elfy. Musíš to přesně tak. Vitalism. Je, to je vyvolávač, zaříkávač. To bude něco jako ne, jo, to je, jo, počkej. To bude healer, počkej. Samaj. Hele, zelený, to vypadá na healování. Tak to budu asi já jsem healer, vždycky od jsem byl. Jo, tak to jsme oba. Kultismus, to bude vyvolávač. Tohle je vyvolávač, to zaříkávač. Vylez, povstaň, Bukulus, temnot. Tohle se takový vošklý kostivec, tak nic. To spíš by bylo z... Shadowplay? To něco? Jo, to je spíš... To je asasín, vole, to je asasín. To bys to dělal, elfy. Já si udělám tohle. Byl bych tady šaman, já bych chtěl být šaman. To je možná ono. Tady je to klasický damager, s tím, že budu mít evidentně i tank. No to jako má to jako jediný pořádný meč, tak asi to bude tank. Tak pokud něco takového tady vůbec existuje. Hele, já to vidím poprvé v životě, tak jako... Já taky, já jsem to teďka zapnul, hele, tady to je defense. Já jsem viděl něco, já to vidím totálně poprvé. Vidíš úplně totálně poprvé všecko. Jo. Já moc ty MMOčka, MMORPG moc nehraju, že? Jo, schválně hraje nějaký větřík na... Počkej, na... ještě 84 by to chtělo. Jestli to teda půjde, většinou... Jo, jde to! teď je to vysvěr, to nejde. No ale spíš přečím, jestli bych spíš neskusil toho damagera, protože přece je to vždycky jednodušší. Zkusím damagera, když ta druhá postavička bude něco lepšího. Můžeme to kdykoliv změnit, ne? Aha, invalid. Aha, tak bez podpržítka. Bez podpržítka to musí být. Tak to nebere ani číslice, no to jsou mrky. Tyva, to je smutný, ale. Počkej, tak já tam dám... CZ. Tam budu velice, já tam budu velice, velice výjímat. Ježíš, já ten má basic oblek. To vypadá jak ze Star Treku. Jestli se The children of the Gale. Of Gate. Ale to je nějaká pohádka. Nějaký ten příběh k tomu. Číče na číče. Číče na číče. Njau! Njau! Tak tohle číču bych nechtěl roztočit nad sebou. To by mi to asi vrátilo, hele. No, dokonce dvojnásobně, podívej na ty zuby. Tyjo, to musí dávat účet za zubaře, teda. Má protézu, vole, to nevidíš. Jo, já myslím, že se hraje na vampíra. Já si nešlo, ale vidí utrhla ptáka. Nebo krek. Ježíš, mě připomněl Blade 2, kde byla jedna upířica a místo zubů v zubech to měla bufí kde. No, až tak. Aha. Ale teď mě nebaví. A ty animačky na to moc nekoukám, Buk vždycky na to strašně kouká. Jo, tak Buk je něco, Buk je jiná kategorie než ty. OK, jsme ve hře. ASD. Teď jsem levitoval lehce, jo. Mňau. Ale umí to vrnět? Nevím, ale... Zkus to, jestli to vrní. Počkej, tady je nějaký quest. A tady. Ježiši Mario! To je pěkné. Jo, tam máš jí! Tam běž do prdele, tam běž. Tutuju. Jo, quest. It's automatically added. Máš na zemi šipku. Já bych chtěl inventář. Wow. Wow. No, pardon. Je to mezi náma, oddy starý prase. Ale pojď rád, že to ještě není ta kulturní vložka. Co to může přijít, co není může přijít. No, to je pravda, já ještě rád nebyl. Každopádně mám to zatím na minimum. Jsem byl zvědavý, jak to bude fungovat a já to šoupnu na větší detaily, takže střík. Větříky běžet, jo. Je, čičí! To be most effective in battle, try to vary the... Já nechci. Žaklec! Rápu. A to musím mačkat? Shift 2. No to je kopanec! Rozkrku! Very crazy. Co, nějaký loot bude pro věcíka? Já chci loot! Asi tady nebude teď loot. Máš jít za tou šipkou jedna. Jdu. Tak jo, takže běžíme. Spí! To je hustý, to se mě líbí. Jo? Hezká záda. Hezká záda, děkujem.
quest. Any object with a blue exclamation mark can be utilized in some way. Simply to je fakt velká kachnička, no. Ale to fakt je kachničky. Mňau. Tak jo, co mám dělat teďka? Do nestih. Větříko, asi tě nebudu příště lákat na med, ale na nějaký obrázky kočiček. Mňau. Ty už nejsi medvě, ty jsi číče. Co nějaký zajímavý věci, tohle. Tak. Velký damage. Ty děláš shift O, nebo... Hele, ty vole. No, něco to dává. Oh. Ale co? Ale? You need labor points to gather, mine, craft, and perform other vocational activities. Jo, to ti dává na těžení, kraftování, další nějaký věci, já ne. Za každou činnost dostaneš na to, můžeš zabít něco. Co ty kachny? Nevím, mám jít nějak. Dobře. Sleduj tu šipku, ta ti pomůže. Běž za šipkou, běž za šipkou. Běž za šipkou. Tak. Já si mám jít tomuhle. To bude nějaká číča další, ne? Za nás někdo kouzlí. Evidentně. Mňau, nelíbí se mi to. Tak, co teď? Jo, teď mám běžet. Už tam mám vraženýho ještě. Ježiš, mere to, jdeš za králíkem? Jo. Jo, to je jako kapitán králičí nožka nám dal něco. To packa nožka. Kolik to ukazuje? Tam máš ičko, vykřičník, to asi bude ono. Asi jo, tamhle, to asi hotový quest tady. Jážeš, Maria, to vypadá jako dědeček hříbeček. Dědeček hříbeček. Dobrý den. Dobrý den, neseme vám poštu. Takže pošta to asi nebude, jsem s vámi zpátky, jo. Přeměň to zase na tu běhovočičinu, mě se to líbí. Ale tam máš teďka dvě šipky, já nevím proč. Úplně ho vysává, ne? Cucí, cucí. Ale nemám je zabíjet. On se bere jak bonkary. Jo, počkej, mám za oko zabíjet. Kopanec. Ale co děláš? Nula. To se healuju, vole. Aha. A já hraju na kytaru a healuju se. Kytaru hra, vole. Tak to je hrší. Co nějaký loot bude? Tou kytaru jsem koupil kvůli tobě. Mě to napadlo taky, vole. Tomu pomáháš. A nevadí. Jak to tvítlo. Je můj. Muhehe. Je můj. Pecem. Co dělám? Jo, shift jedna víme. Počkej, je to... Jo, to je jakoby, každý to je na automat. Jo, jo, to vidím. Pak to je ten baby. To bude jako něco otočka, jo. Jo, to je special combo, jo. Ach, chci jo, nějaký. Já už mám, asi hledat, čiče. Fakt? To je takhle blbě ukázaný? Nahoře? No ale ti to jde neukazuje. Kdo máš procíta? Procíta? No ty už právě jsem se naplnit dávno, ty procíta. Sánky v létě. Fakt? Ven, ven. Jo. Ježíš, co to tu svítí? Hele, světlušky. Hele, nějaká kočka další. Jo, ta trénuje. Ježíš, co tu dělá? Asi hraje, ne? Má peta, vole. Oj, ty hraješ tam, vole. Asi mačička. To je ňuňavý. Ty máš čičí! Dobře, co sněnička?
Jo, počkej, to je pet, z toho pak budeš mít toho, ne peta, ale z toho pak budeš mít jakoby mounta. Si myslím, jsem se koukal na video. Takže už ho máš nabraný, jo? Asi jo, open skill. Dobře. Jo, už to vidím. Kde pak mám skill point? Tady. Máš jeden. Co to koupíme, vole? Máš to. Ta-da! A máš to hnedka vložit. Use a skill in your shortcut bar that has a highlighted frame. You can gain a bonus combo effect. Teleport. Basic. Rider. Ty máš nějakou šipku? Koupni se zase na ten combat. No, pozdě. You'll find it easier to alternate between skills on the fly if you register them in your shortcut bar. Simply click and drag them to an open slot from the skills window. Emot ikony. Lomeno happy. Oh. Jo, jsem happy! Jsem medvěd, jsem happy, ještě jednou mi udělali happy. Because I'm happy alone if you feel like to napadlo taky, no. Spend skill points to learn new skills. Zapadá s tím skillama. To add a skill. Moc kecáš. Moc kecáš, málo hraješ. Big Wolf is rich. Tutik. Tutik. Čučuňuňu, vole. Wow. Jožiš, to je tutik teda. To musíš krmit tak asi 10 kilama masama, možná to zžere i tebe. Ti máš svačí, hele. Je to pribíňáčka. Je! Yeah! A já bych si dal. Nic nebude. Dieta. Já ti dám dietu. Hele, další co běhají takhle jako ty. Jo, díky. Wow. Jdem si pro tutíky. Wow. Bacha, bude bourat. Budem bourat. Neumíme řídit. Neumíme řídit. Aaaa, autoškolu nám nedělali. Má nějaký město, trošku se to hryže tady. Jak se to načítá. Hele. Wow. Zase nějaký dotaz. Zase nějaký dotaz. Nic nemáme, nevedeme. Nemáme, máme zavřeno. To jsou questy, vole. Hele, asi budeme vařit. Hele, jídlo! Žádlo! Mňam. Log icon in the lower right, or press L to view... Press L mám dát. Jo, press L. L, to mě připomíná jenom to možná, Alibe. Ono to možná bude umět. Oni tyhle ty, některé věci, quest complete, aha. In progress. Jo, tam si ještě můžeš navolit, co se ti bude zobrazovat asi šipkou a co ne. No, právě. Tak, šipka ale spíš... jedna, zelená. To znamená, že je asi hotovej. A červený znamená, že asi nehotovej, překvapivé. Let's go. Ježišmarja. Vypadal jak sud. Neblbec. Ne fakt. Ježiš, bojiště. Ale ten kruh mi připomíná VOTčko. A desna. Zavítající a podskáčí ti kopírka. Věcík, jo. Ups. Hele, tak se zahraj na kytaru. Mandragora, jdem. Ježiš, tohle že je Mandragora? To nevypadá jak od Harryho Pottera. Dostaneš kopané z nožičky, pojď sem. Jo, to je kombo nějaký. Hele, co dělá Shift 9? Počkej, a to potom až poboji, to je celko non-comba. Neber nám Mandragorku. Dělej, boju ty můj Lemrolina. Loot. Autor mě docela... The quest log icon in the lower right. Zmrkni. Držuje to. Jsi ještě otradnější než GLaDOS. Počkej, to znamená co? Let's dance a pojď. A hej, hej. Let's dance. Tak jedené, jak jedené, tyjo, to je frajer, tyjo. To je Jackson, hele. Počkej, já to chci vypnout, dobrý. A tohle? Jo, oh, to je Rico, prece. Jo, už to vidím, to je zpět. Nechcem. Zahraj mi na kytar, po. Wow, dobře jsem mu dal nějaký damage. Já to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. A kopany dostaneš. Do koulí! Hele, F je něco a G je pak něco. Já. To jsem tam měl na výběr, jestli... Jo, F bere všechno a G si vybíráš. Tak ještě nemám, tak to jo.
Tak já mám rád všechno aut, auto loot, můj oblíbený ninja. Hejdo! To je dobrý den. A jdem si zabrnkat F, jinak příště. Jo, to by bylo hotový. Zahraj mi ruky. A nic nebude. Prošu, prošu. To je nová hitová, to je nová hitovka ode mě tohle. Věre, to je paráda. Jak jede, ne, ty vole? Ty uši! Na to padlo mi to samý, ne? My tak. Jsme nějak dneska synchronizovaní větříku. Ty vole. Hele, tam budou, hele, tam budou možná nějaký choťák. Mňau! Mňau! Taky tam běží, jo. Svítí to modře. Co to bude? Ne, to je stěžení, vole. Hezky, tak těž. Ještě mám tři udělat. How do I smiling today? Tak nějak, vole. No netěží proti nám. Hele. To bude asi agresivní. To bude asi, no anebo se potřeba protáhnout. Ká? Hele, zatáhnout. Dobrá nakačka. No to je nějaká řepa, vole. To má Dragora, ty řepa. Bubu. Bubu, ty malá píča, chceš ká? Jedu. Kámoška, když hrála Minecraft, sorry, že jedu do toho tématiky, já mě to připomněl prostě to, co jsi řekl. Tak ona, když hrála Minecraft a uviděla krámu na stově, tak na stromě, tak řekla, je, bupičo ty vole. Jo, bupičo. Jako buk, jo? Ne, bupičo. Jo, buk, pičo, jo, tak to jo. Je, dáme si jídlo. Vidíš, ty jsi se znovu naplnil. Aha. Širku. Ze mě padlo peří, ne? Nějaký, až jsem nějaký pták. Pelich až. Zase nádherná záda. Tak další hotovej. Co teď? Teďka já bych běžel za zelenou. Jo, to je in progress. Mňau. Umí řídit? Aha, co to je? Wow, to jsou docela dobrý lagy. To asi nějaký event. No, evidentně. Mňau. Počkej, zpátky mám. Jo, počkej, nemám ho tady za úkol vyvolat. Jo, asi jo. Asi máme za úkol bejt. No, asi jo, než se srasne, ne? Asi ho máme za úkol to být. Raised a flag in the Whisper Summoner Circle. Máš prej vytáhnout vlajky. Už, já ji kopu, já ji nevytahuju. Auj, kopu. Jde. No, pomáhaj ti. Máš to. Report. Tím pádem report. OK. Mám mě vůdu chtěl vyhodit, on by ne, teďka ho jako běž pryč, běž pryč. Budeš hraješ zase Faltuse. Yeah. No, a já už čekal, že dostaneš čičí. Že dostaneš to koťa. Ježíš, na tebou se ještě ukáže kamera. Jo, jakože jsi v modu v tom, jakože se díváš v tom, to bylo i v GV2, když vás bylo víc, tak vlastně třeba v dungeonu třeba někdo se chtěl dívat na animačky a zdržovat, tak takhle nebyla vidět vždycky kamera, víš. Hele, tam máš nějakou... Hammer nějakej, hammer... Stop, hammer tag. Tak, sync post. Aha. Ok, quest. Nějaká tyčtěná quest, cože? Lol. Ježiš. To máš posedlat. To nevypadá moc dobře. Mám zabít asi, vole. Jo, pět elementálů zabít. Jinak fakticky hra by měla být hodně podobná GVčku, si myslím, protože... Ale, když říkáš to člověku, který viděl sotva GVčka, tak to asi na papíru. Spíš na obrázku, ne? Sotva, no, co je obrázek vůbec? Fuj, je ošklivá zlá věc. No. Já myslím, že na obrázku najedu akorát něco plus. Ne můj, jadej. Co mě zajímalo, kdo dojíždá první ráno. Tak se mě přepočíte. Ale oni se docela dobře rychle respawnují. No to jo. Ale to bych chtěl nějaký music time. Kde jsem, jestli něco mám.
Důležitě by to nechtělo hardcore music tam, protože je to nula. Ne, musím si ho načnout jako první, evidentně, abych měl... Prdele. Ty to čáry, jo. To mě vadí, tyve. Strávíš u jednoho zraný, teda jednoho ošklivého questu dva dny. Ty, ten bajzl, ten byl můj! Jsem se, jestli to má nějaký XP, nebo nemám. Máš? Ne. Ne, nemáš. Nemám, tak to nemá smysl jim vůbec pomáhat, vole. No jedině, že bys šel do guildy, nebo do guildy, Ty bude, hajzl! To je starnoj. No. A ten je můj. Jo, konečně se zadařilo. Se zadařilo, ne. Máš za tím jedno. Jo, dobře, to on taky dává docela, ne, že ne? Neřeší se, v oběti se povědí. Ještě F. Jo, no, jo, no. Já mám dva. To je buzi... Buzerám to jeden mese. Ty vole, to rověde. Šíp u něj. No jasně, tak to bylo nejvyšší způsob, jak ho dát nic. Teď pojďám kopačku. To je nějaký mák tamhle. Tři. F, F. Staru na F. Jsou co nejdřív to na to. Načičovat. Upadlo. No zatím to dá pokud nějaký mix. Vovka a děvečka. Uvidíme jak dál. Je teda problém se dostat do hry, já jsem teda měl dost velký problém se připojit. Říkám, jak jsem říkal začátku, jsou strašný fronty, ty vole. Ne. Můj. Můj asi má. To nevadí. Mám. F, F, F. Máš všechno. F, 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 F. F, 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 F. Co jsem dostal? Nevím. To je nepodstatné. To nabízej spíš. Hele, něco. 11 expů. Je takhle, to vždycky musíš použít. 11 expů. A dostaneš za to takový matroš. Wow. Co to je? Quest item. Quest item. Quest item. To je cestování. Jo, on za tím sloupem někdo by. Nebyl, to je něco jako úkol, máš nakreslený úkol, jako, to je jasný, že tam je zabíj elementály. To nevidíš. A vidím tam maximálně, že většík zrovna za spráda. Jako vidíš špatně prostě. Vidíš prostě špatně, ale určitě taky něco já ještě... Já jsem si zapomněl brýle, no. Mňau. Boj. Instantní zrychlení, když dám tohle. Jo, ještě rychlejší. To bylo jenom instant zrychlení, jako běž, jenom musíš použít. Asi ne, no, nebo když jsi v kombatu, ale počkej, nepo... ono ti to žere manu. Fakt, no jo. Nebo počítej nějaký. Jo, žere ti to manu, podívej. No, to je blbý. Tak to se vypnu. Co to vypne? Jak se ta mana dobí? A jo, ona se docela dobře dobí. Zatím. No, zatím, no. Já jsem měl, je to free to play, takže tady se tady budem kupovat nějaký věci, koukám. To se mi vůbec nelíbí. A co? Pay to win? To nevím. U toho jsou jiný hry, snad ne. Yeah. Ten vypadal jak učitel. Takový sympatický učitel. Dobře. Co teď, vole? Čičina se ztratila. Teď by potřeba zjistit většík k book. Co děláš? Questlock. Hledám questlock. Kvéčko. Ne, anebo to je tady dole. Elko. Já ti asi pořídím cedulku, aby si to tam vzal. Ty vole, tady nic, já už nemám co dělat, ty vole, normálně. Lol. Dobře, Větřík to dohrál. Takže Větřík dohrál Archeč, evidentně. Fakt. Já asi ne, ale já ne. No, takže to je dneska všecko, pokud se vám to líbilo, určitě 60 lajků plus, aby jsme s Ondym pokračovali dál, nebo já sám. Nezapomeňte na náš Facebook, náš Twitter, naše super stránky a uvidíme se u dalšího random GP nebo u nějakého dalšího videa na medvědní kanále. Lajky, sdílej, odebírej, komentuj taky, neboj se. Jo, protože on je retard a to musíte. Čau. Čau.